Na včerejší večerní program se na Ambro konala každoroční talent show. Ukázalo se nám zde 7 různých talentů. Vystupující nám zatancovali, zaspívali i zahráli na svůj nástroj. Na třetím místě skončila Tereska Honzlová se svým krásným zpěvem. Druhé místo obsadila Vendulka Kozubková a její talent hrát na klarinet. A naší letošní talent vítězkou se stala tanečnice Kateřina Janků.